Ústav sociální péče pro mládež. Ostravice. Do 9.4.2007 objekt je střežen bezpečnostní agenturou Ada Security. Tak touhle dírou se dostaneme dovnitř. Je to tajemné. Důkaz číslo 1. Vysrali se na to a odešli. Svině. Otevřené zamřížované okno. Asi polezem dovnitř. Bojíme se. Pavilon číslo 4. Dveře. Otevřené. Skoro všechny okna jsou pootevřené a zamřížované. Depresivní. Pavilon číslo 3. Dveře. Zavřené. Číslo 1. Dveře. Otevřené. Jdeme se podívat dovnitř. V garáži je temno. Je tady chlad, plíseň a jenom jedna police. Zde byl nález číslo 1. Keramická nádoba. Číslo 2. Dveře. Rádelna. Dveře. Otevřené. Jdeme se podívat dovnitř. Zde je pouze pračka, 2 žehlicí stroje na prostěradla a 1 dveře, které jsou zavřené. Poslední pavilon číslo 1. Dveře. Za rohem byl ukrytý vozík na koně. Co tady dělá, nevíme. Má SPZ 71 ABA 98. Je určen pro převoz koní. Poslední dvůr vypadá jako v koncentračním táboře. Všechny okna jsou do kořán otevřené. Některé jsou zamřížované, některé ne. Dáš číslo 2. Dveře. Otevřené. Jdeme se podívat dovnitř. Zde se pravděpodobně usídlil nějaký bezdomovec. Má zde postel a pravděpodobně je to sniffer, protože tady jsou samé ředidla. I v pokojích jsou hodně prohnilé. Světla nefungují, elektrika taky nejde. Vchod do areálu. Dveře. Zde je vidět požární zábradlí. Nad tímto zábradlím je otevřené okno. Jdeme se podívat dovnitř. Je kancelář dozorce výtahu. Je zde lednička a na ní jsou nějaké zvláštní lahvičky se zvláštním obsahem. 2 skříně, pár kabátů a 1 pootevřené dveře. Dál se bojíme. Přijdeme sem asi znova příště. Skleněný hlavní vstup do areálu. Skla jsou vybité, tady jedna visí, nemůžeme ani pohnout klikou. Dveře. Na závěr ještě jeden depresivní pohled na areál. Radši fičíme domů. Máme docela strach.